Až do 3. července si na Úštětské faře můžete prohlédnout výstavu husitského fortifikačního umění. 12-panelová expozice mapuje okamžik přechodu českých zemí od klasických středověkých opevnění k novověkým sypaným fortifikacím. Na těchto panelech vidíme takzvané hrady s takzvanými srubovými fortifikacemi, což je vlastně nejranější forma zemních opevnění reagujících na rozvoj palných zbraní v pozdním středověku v době husitské. Zhodou okolností tím, kdo se velice zásadním způsobem zasloužil o rozšíření těchto typů opevnění vlastně jak na území Čech a Moravy, tak i do zahraničí, tak jsou právě husité, i když tedy oni nebyli jedinými, kdo tuto technologii a tuto koncepci používal. Panelů je 12 a dnes je možné je vidět poprvé. To znamená v podstatě zastavení výstavy husického fortifikačního umění ve městě Úštěk je první. V podstatě měla by vystřídat do konce roku, tuším, ještě 9 míst. Putovní výstavu připravilo občanské sdružení Hrady Českého středohoří. Jak prozradil předseda sdružení Hynek Veselý, to, že expozice svou cestu začíná právě v Úštěku, rozhodně není náhoda. Úštěk má husitskou tradici, jednak z hlediska lokality Úštěk leží velice blízko dvou velmi významných památek, které tady právě zbudoval Jan Žižka tímto způsobem, vlastně dvou hradů. No a konečně můžeme taky říci, že Úštěk je dlouhodobým velice dobrým partnerem našeho spolku Hrady Českého středohoří. Z Úštěka se expozice obsahující mimo jiné i několik 3D modelů přesune do Třebušína. Do budoucna by ovšem mělo být možné prohlédnout si výstavu husitského fortifikačního umění prakticky kdykoliv. My máme vlastně otevřenou dneska v Třebenicích stálou expozici Hradu Českého středohoří, která je postavena právě na takovýchto informacích a takovýchto modelech a rozhodně není omezena jen na tento velice speciální typ opevnění. A pak v podstatě počítáme i s tím, že i tento fenomén husitských fortifikací, který samozřejmě se neomezí jen na České středohoří, takže dostane v nějaké, řekněme, budoucnosti nějakých 2-3 let stálou expozici.